Mám na projekt setkání bez hranic. Ještě jste se kam? Ani. Odlučně. Jsme se mnohých kamarátů. Překvapuje o starý věcu? Hlavně vaša tvorivost a různé vymyslí, aktivity a hlavně vaša uspořádanost. A co se vám tady na hlavu? Nebo ne? Že tvoří pěkně na stěnky. Co byste si tady od nás udělali do vaší školy nebo na no, hlavně ty nástěnky, dobré chování, dobrý pocit a hlavně bystrost. Jo, děkuji vám za rozhodnutí. Máme projekt ze Slovakmi v Srbsku, ale pretože to ďalej kontakt, ktoré sa spolupráca ešte nefunguje. Prečo ste rozhodli takto dobre súčasniť? Tak určite, pretože sme dostali milú pozvánku, pretože je to blízko a tak sme sa tešili na tú spolupráci. Co ste ve skupinkách delali? Robili sme si vlastnú vlajku, názov vlajky, dobili babiku. No, úplně všechno ne, trošku jsem zklamaná z toho, že z Isterny škola nedorazila. Autobus tam totiž nedojel, bylo velké náledí. Takže z Isterny k nám přijedu někdy příště. Mrzí mě to hodně. Ale jsem ráda, že aspoň se podařilo, aby škola ze Svrčinovce přijela. A zatím můžu říct, že ta akce se podařila, že děti pracovaly, byly aktivní. Nejenom pro naši školu, ale pro všechny děti vidím přínos ten, že děti se dostaly až za hranice naší země, takže naše děti se obeznámily s tím, jak to vypadá třeba na Slovensku, a že v Polsku existuje nějaká Isterna, a že v Polsku pramení řeka Polza. A strašně se mi líbí to, že děti se dorozuměly československy, že se bavili a že se skamarádili. To se mi líbí. Zas tak moc ne. Kdo z vaší skupiny toho viděl nejvíc? Všichni. Už jste se podobného projektu zúčastnili někdy dříve? Ne. Bavilo vás to? Strašně moc. Byla to sranda? Ano. Chtěli byste něco podobného ještě někdy zažít? Ano. Ano. Proč? Proč se můžeme seznámit s námi kamarády? Týdnu od 23. do 28. února probíhá Megirové lyžařský výcvik žáků 7. a 8. třídy. Sněhové podmínky byly výborné, proto žáci celý týden lyžovali a učili se jezdit na běžkách. Výcvik byl každý den zpestřen večerním programem, který byl plně v režii žáků. Hrály se různé hry, tančilo se na diskotéce a pořádal se na maškarní bál. 25. února a právě probíhá lyžařský výcvik 7. a 8. třídy na chatě Girova. My se můžeme podívat, jak dneska jedou na výjezd. Jak se ti jede? Třetí po třetí už to tady mluvím. To první družstvo bylo neukazněné. A bylo to asi tím, že tam byl hrubý. Ale to asi až tam někde na rovince, ne? Druhé družstvo bylo super. A já vám řeknu, že bylo hrubý. Rychleji. Můžete vidět, že pan učitel dobře namazal. Jede se velice dobře. I když na tom stojím poprvé. Takže jako opravdu to jde vidět. Ježíška, Na lištere. Takže domluvíme za 15 minut.
Děvčata, zavazíte. Zavazíme na chatě Liška, kde bydlí děvčata. A mám tady Irku, abych s ní mohla udělat rozhovor. Tak Iri, líbí se ti tady na lyžáku? Jo, je to tu hezké, jak vidíte. Zasněžená krajina, odstrčení od svých vidlozace, ale jinak to je dobře. A co jídlo, chutná ti? Jo, vaří to celkem dobře. Nemáte nějaké noční hlodavce? No, jsem tam tu proběhne krysa, ale zrovna tady. No, na téhle chatě bydlí jenom děvčata z jistých, jak se tomu říká? Bezpečnosti. Jo, my máme takového instruktora, jmenuje se Jakub. A máme mu říkat Kuba nebo pane instruktore. A jsem tam nás tu přijde pohlídat a vypravíme si vtipy a je s ním sranda. A tak je krysa. Co lyžák, líbí se ti tady? Jo, je to dobré. Naučím se lyžovat, teda doufám, a nemusíme se učit ve škole. A chutná ti tady? Vyhovuje ti to? Vaří to dobře. I snídaně to máme a všecko, takový čaj pokaždé. A proč, když je 11 hodin, nelyžujete? Protože včera se zkazil vlek, nebo předevčírem, myslím. A takže někteří museli šlapat nás zase dolů, takže místo šlapání jsme to radši vzdali. Jak to, že tady bydí jenom holky z bezpečnosti důvodu? No, to taky, ale hlavně protože na chatě tam není tolik míst a tady je akorát míst pro holky, jako abychom se tu vešli. Jo, a jsou tu krysy. Vlek je spravený a tak jsme všichni vyrazili na svah. Někoho si odchytneme a zeptáme se na jeho dojmy. Dobře. A padaš často? No, ani ne. A umíš se týdat vleku? Jo. Jo, ale celkem to jde. A padáš hodně? Jo, padám hodně. Jo, největší problém. No, co je? Dobrý den, vítáme vás na chatě Girové. Napřed řeknu to, co bude zítra, protože to, co bylo, komentáře. Co bylo dneska, to bylo trochu složitější. Bylo takže poslouchejte. Služba dne. Služba dne, a protože je na lišce, takže zástupce paní Marošová, zdravotní sestra. A teď program na zítřek. První budeme předvádět takové soutěže. Takže první soutěž je, že soutěžícím neřekneme, co budou dělat, ale diváci už to budou vědět. Takže první soutěž je o tom, že vybereme 7 účastníků a ti budou předvádět, co dělají na záchodech. Ale budou jezdit jako v autě o tom, že vybereme 8 účastníků, 4 kluky a 4 holky. A kluci si posedají na židle a budou na klínech držet balonky. A holky se musí snažit popraskat 2 balónky určitým klukům. Výsledky ze školních soutěží byly velice obsáhlé a proto jsme se rozhodli odkázat vás na internetové stránky naší školy, kde se můžete dočíst o tom, jak jsou naši žáci úspěšní. Děkujeme za pozornost a přejeme vám hezky strávený večer. A příště se těšíme na viděnou.